Bonton Film uvádí. V milostivém roce 1124 ve snaze odvrátit strašnou událost vypili Godefroy de Montmirail a jeho sluha Jacques Lafripuy kouzelný lektvar, který je omylem přenesl do 20. století. Návštěvníci. Ve 20. století se měli vypitím nového lektvaru vrátit do milostivého roku 1124. Osud tomu chtěl a došlo ke katastrofě vlivem přimíchání marniéra do kouzelného lektvaru a ocitli se v roce 1793 přímo uprostřed francouzské revoluce hrůzovlády. Byli zatčeni na pokyn veřejného žalobce Jacquueta, přímého potomka Jacquue. Oba muže uvrhli do vězení, kde čekají na soud. Návštěvníci dvě v chodbách času. Hrad Montmirail, 1124. Darebáku, co se loudáš? Už běžím, pane! Už běžím! Běžím! Dělej! Pospěch si! Návštěvníci tři revoluce. Nebo zemřete! Podlý zrad, že nech mě projet, nebo budeš viset. Vysílá mě můj pán Ludvík šestý tlustý. Ať zvinu, jestli ustoupím. Už běží, pane! Kryju vám zadek! Vrátil se Godefroy a údatný a byli jsme napadeni. Opravdu zlísen. Zlísen je, že Godefroy zmizel po vypití kouzelného lektvaru. Co řekneš králi? Hej, Mericu Stur, kde věří tvůj pán? Jsme ve válce a jsou tady všichni moji baroni. Od Raula jednookého po vévodu akvitánského a je tady i Boduen chrabrý. Nedostavil se jedině Montmirail. Je nemocen, sire, ale přijede za námi. To jsou lži! Mluv tiše! Naruš věčný spánek Pepéna a jeho něžné manželky Berty s velkýma nohama. Tak co chceš říct? O hraběti z Montmirail se šíří podivné zvěsti. Godefroy nepřišel na vánoční mši. Tvrdí se, že zmizel poté, co se zabýval čarodějnictvím. Je to kacíř! Žádám za nadstí utrhání, boží soud! Dost! Nechci ztratit svého rytíře v neplodném souboji. Řekni Godefroyovi, ať se připojí k mým oddílům do příštího úplňku. Když neposlechne, jeho hrabství, jeho tituly a jeho majetek bude rozdělen mezi mé vazaly. A jeho hrad bude srovnán se zemí. Eusebie, ty starý blázne! Tudy, Eymeriku. Eusebie.
kouzelník je mrtev, jsou navždy ztraceni. Očekávala jsem vás, rytíři. Jsem dcera Eusebia, který leží před vámi. Kde je pan Godfruha a jeho sluha Žakuj? Vyrvu ti vnitřnosti a dám je péct, jestli je nedostaneš zpátky, teď hned! Tvůj pán uvízl v budoucnosti. Léta páně 1793. On a jeho sluha byli zatčeni, když přišli z 20. století s kapsami plnými předmětů z budoucnosti. Čekají na soud, což znamená na smrt. Moci se chopil Robespierre. Přezdívají mu neúplatný. Řídí všechno. Jménem obávaného výboru veřejného blaha. Jsem stělesněním teroru! Nechte mluvit, Saint-Justa! My nesoudíme! Popravujeme! A i kdyby udatný nějakým zázrakem revolucionářům unikl, jeho kalvárie by tím činem stejně neskončila. Začarovali nás, pane, mám plný kalhoty, chtějí nás oddělat. Udatného tělo a tělo jeho sluhy Žakua stárne o 10 let za jeden týden, neboť jsou uvězněni ve spletitých chodbách času. Co to se mnou je? Všechno mě pobolívá. Pravé koleno selhává jako při bitvě u Monterrey. Zůstanou-li ve spletitých chodbách času, budou mít příšernou smrt. Dneska od rána vypadáš hrozně. Člověk by se tě lék. A můj zoubek. A je zlomenej. Zemědělské učiliště v Isudén přeměněné na soud. Obžalovaní k výslechu. Občané, komisař vás obvinuje. Jste nepřátelé lidu. Já ho udělám. Předmět doličný číslo 1, anglická uniforma dokazující, že jste špioni v žoldu Anglie. Předmět doličný číslo 2, přilba s nánosníkem a kroužková zbroj ve stylu španělských hrdlořezů. Kde je ten malý otrhánec? Angličan a ohněstrůjce. Tu uniformu nadspanou věc by měl na sobě on. Přesně. V jeho kapsách se našly brýle se zrcadlovými skly. Na ochranu očí. Před dalším pekelným strojem. Flakon. Podivné látky, který pochází z Anglie, protože je na něm napsáno spray. Proč si všechny ty věci ukrát považujou tě za Angličana, Darebo? Já Angličan, mornaně, Ten flakon je naplněný plynem, který je velice nebezpečný. Řemeslník, který tu zbraň vyrobil, je zřejmě anglický kriminálník, protože má anglické jméno. Dermacol, to je spray, dárek pro paní Ženetu na zkrášlení vlasů. Křesadlo. Velice účinné na zapálení knotu. Pero. Podivné. Které obsahuje ingoust a vydává hudbu. Ticho! Propadli jste hrdelnímu trestu bezodkladně provést. Jestli máte co říct, řekněte to. Mám dojem, že ti nerozumějí. Speak English, citizen? Nejsme žádní Angličani, ani špioni. Odnímám vám právo vykonávat soud. Jsem Francouz, Žakuj, ovo slovo! Nerozumím. Jmenuješ se Francouz nebo Žakuj? Žakuj! Žakuj? Ano. Má něco společného s žalobcem Žakujetem? Jeho parchantě. Řekni jim to, Darebo. To je pravda. Zatknulo nás moje parchantě. Co je to parchantě? Pozor, možné to je. Je mu podobný, vlastně špinavější, odporné a ten obrovský mokvavý nežit na nose. Ano, to je pravda. Och, špindíra. To je úleva. Písaři, už se veřejný žalobce vrátil do Isudén. Myslím, že večeří ve společnosti. Ve společnosti? Koho? No, své družky, Charlotte. Robespierrové. Ať ho rychle přivedou. Charlotte Robespierrová? Blaho a bratrství. Očekávali jsme druhá. Pro revoluci je užitečnější, když necháme veřejného žalobce odpočinout. Tak jsem přišla místo něho. Výbor obecného blaha by rád znal vztah mezi žalobcem Žakujetem a zde přítomným viníkem. Toto individuum tvrdí, že patří do jeho rodiny, zatímco je to zřejmě anglický špion. Žakuj se narodil v podhradí Montmirail, to dosvědčuju. No jo, jsem parchant návědníka Anselma a prdelaté Gertrudy. Komisaři, vyjadřují se tamním dialektem. Děláte velikou chybu. Pravda, že tamním lidem není moc rozumět. Musíš častěji vyjíždět z Paříže, občane komisaři. Občane venkované.
Ty se jmenuješ Jacques Huy? Jsi snad příbuzný veřejného žalobce Jacquouetta? Je to parchantě. Tak to je jasné. Co je jasné, občanko? Ten muž je bez pochyby Ignác Jacquouy, strýc žalobce Antoana Clauda Jacquouetta. Antoine Claude, Antoine! Ticho! Měli jsme o něm zprávy od doby, co byl ohavně vržen na galeje za to, že ukradl mizerného půlku bíku dřeva. Ten muž je hrdina revoluce. Jestli je hrdina, kdo je ten druhý? To je do očí bíjíc. Je to jeho druh na řetězu. Druh v neštěstí. Byl si na galejích se strýčkem Ignácem, že občane? Rozhodně. Na galejích. S Ignácem. Jsme galejníci. Měli u sebe celou výzbroj, aby mohli páchat atentáty. Než je pošleš na popraviště, moc bych ti radila, abys prohloubil vyšetřování. Občane komisaři. Budu se řídit tvou dobrou radou, občanko. Ano, to bude lepší. Dobrou noc, občané. Dobrou noc, Charlotte. Dobrou noc i tobě, Charlotte! Co uděláme, komisaři? Odsoudíme na smrt. Do raní káry. Na popraviště s nimi. Probuď se, Antoine, strýc Ignác je naživu. Kdo? Ignác Jacquouy. Můj strýc? Zatknul ho Verdier. Jak to? Myslel jsem, že umřel na galejích. Ne, podařilo se mu dostat ven díky druhovi na řetězu, to je obr. Ale on je tak maličký, že by se z galejí živý nedostal. Není větší než ty. Vždyť jsem normální. Ale ne, jste opravdu rodina mrňousů. Proč to říkáš, Charlotte, urážíš mě? Má přesně tvou postavu, na centimetr. Jestli to stačí k tomu, aby byl můj strýc, strýček Ignác je mrtvý, to ti říká majeto. Zkus občas přemýšlet, musíme ho odtamtud dostat. A proč? Robespierre hledá nějaké symboly a tvůj strýc je příkladná oběť starého režimu. Navíc se na tom moc hodí. Vážně? Ano. Má ohyznou hlavu. Rysy má zdeformované utrpením. Výboru veřejného blaha se to bude líbit. Pozítří to zařídím. Proč ne zítra? Zítra budu konfiskovat zámek Montmirail a vyhodím ty domýšlivce, kteří vždycky šlapali po mé rodině. Půjdou bydlet do chudobince a vychutnám si to, to mi věř. Stýskalo se mi po tobě. Zemědělské učiliště v Issoudun. Zasvítání. Sklepení jsou upravená na vězení. Na dvoře se bez ustání popravuje. Zaříznuli jako slepici. Aristokraty! Pane, co je to aristokraty? To jsem já, Darebo. Ale já nejsem žádný aristokrat. Rozhodně ne. Netýrejte se pohledem na tu hrůzu, pánové, bohatě stačí ten zvuk. Lorenzo Baldini, markýz z Portofino. Já nejsem žádný aristokraty. Vůbec bych tu neměl být, pane. Jako my všichni. Hrabě z Montmirail, z Malfet a z Papenku. Montmirail? Já. Příbuzný zesnulého hraběte Filipa, bratranec? Rozhodně. Bratranec, ale hodně vzdálený. Musíme fofrem zpátky do času a uťáku, pane. Uklidni se, tak vy jste Filipův bratranec. To smrdí, smrdí. Znáte tedy Viktorii Růžičku, jeho dceru? V lepších časech jsem se jí dvořil. Dlouho jsem ji neviděl. Divoká krása, kterou chce muž skrotit. Dovolil bych si říct, že zženštěla. Vy nic neřeknete? Rozhodně. Chápu. Diskrétnost. Ani muk. Čelíme tu nebezpečí. V každém případě je to zábavné shledat se tady s druhy v neštěstí, když pomyslím na dobu, kdy měl můj tchán tu čest nosit svíčku Ludvíka 15., když král močel na židli s otvorem uprostřed svých dvořanů. Ale to není čest chcát na veřejnosti, to je hnus. Buď ticho, Darebo, to je královský lejno. Omlouvám se, pane, když je to lejno královský. Pane, Darebo, zatraceně provokujete. My se takto bojíme mluvit, ale máte pravdu s tím, co nás čeká. Můžeme se klidně odvázat, takže i já se odvážu. Kašlu na všechny ty hajzly z výboru veřejného blaha. I na Robespierra a Dantona, na které taky jednou dojde. Na který taky dojde. Tak buďte sticha. Chcete naši smrt? Co myslíte, vévodkyně? Že jsme tady na pikniku? Myslím, že se nepatří, aby na králův nočník svítili šlechtici. To je přece práce sloužící. To je zápach. Ano, vlastně. Odpusťte, že vám odporuji, ale... Bože, je to naopak výsada. Můžeme Ludvíka 14. jen chválit, že královu toaletu svěřil šlechtě. Utírat královský zadek? Jaký krásný důkaz důvěry. Utírat špinavý zadek je ubohý. Špinavý zadek je špinavý zadek. Rozhodně, není to pro rytíře žádná čest. Je to ponižující. Zaslouží si smrt.
je tak vznešený. Doufám, že až přijde řada na nás, budeme mít také tolik statečnosti. Pane Bože. Pane Bože! Zatraceně ušmykli mu kebuli! To je hrůza, všude stříká krev! Hlava čistě odpadla, utiš se. Měl krásnou smrt. Pardon? Gilotina právě usekla hlavu bezmocnému tchánovi a vám se zdá, že měl krásnou smrt? Víte, za mých časů, když se nešikovně zacházelo se sekirou, způsobovala velké utrpení. Tenhle stroj je šikovný. Za našich časů by ho stáhli z kůže, rozčtvrtili by ho a potom by ho dali sežrat prasatům. Má kliku, že zemnul dřív, než mohl říct uf. Říct uf? Ta formulace není šťastná. Promiňte, už s vámi nepromluvím. Neshodujeme se. Nechme toho. Nechme toho. Ticho mi tam vpředu. Dnes ráno v 10 hodin se do Pilinsku utálela hlava tlustého kapeta. Král je mrtev. Styraný je konec. Hip, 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 hurá. Ticho. Modleme se. Král je mrtev, ať je následník jeho syn. Modleme se. Oče náš, jen si na nebesích. Nebesích. Posvěť se jméno tvé, přič království tvé, jak v nebi, tak i na zemi. Na zemi. Chléb náš vezdejší. Vezdejší. Přestaňte s tím lamentováním, je to den jásání. Zík! A odpust nám naše viny. Vykarďané, Valsasany, pojďte mi pro vás a umlčte toho, kde Urala. Revoluce je moje! No tak staňte, kruci! Zničou nám! Vezmi výzbroj a pojď se mnou. Už jdu, pane, už jdu! Dávejte si bacha, pane! Utíkejte, rychle! No tak dávejte bacha, pane! Bacha, pane, ten utřizanek vypadá na hajzla! Ale jsem s vámi! Mačkáš se na mě! Promiňte, že se mačkám, ale využívám vaší býčí síly, abych vyváznul. Je to vůl. To je vše. Opravdu velký vůl. No tak pospěšme si. Rychleji, rychleji. Má nevlastní matka je nahoře. Zámek Monmiraj u Isuden. Ach, madam, za svítání jste měli být pryč. Nejsme hotovi, Gonzaku. Jistě, že chci opustit zámek, ale ne s holým zadkem. Jestli mě tady s vámi najdou, jsem vyřízený. Měl bych být v Paříži. Žakuje se tady každou chvíli objeví. Tak na něho počkáme s puškami a dáme mu lekci, praseti. Jsi nemocná, Viktorie. Skončíme na popravišti, madam. Posledními penězi jsem skorumpoval jednoho úředníka, když jsem koupil průvodní listy do Rakouska. Přivítej k rozumu. To je pravda, Viktorie. Od rána nás zdržuješ. Jdi si dobalit. Madam, už nemám věk na to, abyste mi tykala. A nemusím poslouchat vaše rozkazy. Kdyby tě slyšel otec. Je mrtvý. Už na něho nemůžete. Co je to za tón, husičko? Ozářila jsem mládím poslední roky vašeho otce. Jsi mi povinna úctou. Není vhodná chvíle, abyste kázala mé sestře, madam. Pojďme. Měla byste mi děkovat, že vás na své náklady dopravím do Rakouska. Sakra! Strach vám je, jak stoupá do hlavy, Gonzaku. Bude nás 7 namačkáno v maličkém loveckém pavilonu. Vážně děkuji. Prcháme jako cikáni místo, abychom šli do našeho bydliště v Paříži. V Paříži je teror. Sanky lotěšlechti se udávají, zabavují majetek, popravují je. Na Paříži zapomeňte. Navíc palác je od otcovi smrti můj, ne váš. Jsem totiž nejstarší. Promiňte, příteli. Jako poslanec jste hlasoval pro zrušení práva nejstaršího. Což znamená, že dneska mají moje dvě děti stejné právo na dědictví Monmirajů jako vy. Hlavně, aby to nepoškodilo tvou politickou kariéru. No tak, nebuď na bratra nespravedlivá. Vážím si vás jako své zesnulé matky. Je pro mě ctí vás zachránit i sourozence. A nezapomeňte na věrnou Elis, která vás něžně miluje. Ty knihy jsou nutné. Když mi Elis něco nepřečte, tak neusnu. Na, svěřuji ti průvodní listy, bratře. Jsou podepsané občanem Kolotem Derboa. Slovo občan, pořád dokola, je mi z toho nevolno. Co je to za hloupost? Jsme teď obchodníci s vínem. Vypadáme na to? Má tam být šlechtici na útěku. Berete sebou Honorinu. Kdo by vám dělal vaše zapečené boby a sušenky pro děti? Němčuři žerou zelí. Tohle taky? Ale jistě, to je dárek od naší královny. Nepřipadá v úvahu, že bych žila bez hudby při večeři. Nenecháme tento vytříbený nástroj tomu praseti Žakujetovi. To spíš umřít.
Co ta zbraně? Na vystřelení mozku prvnímu Sankilotovi, co potkáme. Chceme taky, můžeme mít každý pistoli. Ne, ne, děti, to je moc nebezpečné, nejsou to hračky. Ano, no, tak mám, dobrá, souhlasím, ale pistole. Přestaňte křičet, prasknou mi uši. Roberte, najdi jim každému pistoli. Nesnaším je. Děkuji, Herkule, do Paříže, rychle. Jistě, pane. Pane, proč si nás zavedl do těchto časů? Dej nám pochopit svou vůli. Jsou to čary, pane, dostali nás. Zadrž tu nevhodnou řeč. Bůh na nás sesílá zkoušku, poslechneme. Musíme dosadit následníka zpět na trůn. Je to náš osud. Hosana. Hosana, mluvte za sebe, pane. Říkáš něco, Darebo? Hosana, Hosana. Nejvyšší čas. To jsem já. Co chceš, utři zadku? Odpusťte, ale Isuden je zamořený Sankiloty. Bude lepší, když se přidám k vám. Kam půjdeme? Na Mon Mirai, najmout soldatesku. Soldatesku? Nechci vypadat jako kakabus, ale najít takové lidi, to není jen tak. Vyzbrojme se odvahou pro naše boží poslání. Hosana! A to poslání je jaké? Dostaneme následníka na trůn. Není to božské? Jistě víte, že je zavřený v Paříži, ve vězení templu. No a co? He? Obdivuhodné. Ohromující. Ale podaří se vám to lépe beze mne. Bude to nenápadnější. V Paříži, když jste aristokrat, nemáte šanci. Takže ve třech to... Pošlete na něco! Pošlete na Pořád jsou tady, takže patřím k vám, tedy až do Mon Mirai. Kůň, pane! Je můj! No, trhá to srdce, ale musíme to udělat. Bez urážky, matko, vaše paruka je na obchodnici s vínem moc napudrovaná. Někomu dojde, že jsme šlechtici. Mám kapuci, abych ji schovala. Je moc vysoká, aby se vešla do kočáru. To je moje cestovní paruka. Koukněte. Myslela jsem na všechno. Voilà. A když ne? A je to. Madam, zapomněla jsem šperky ve vašem pokoji. To je husa. No tak pro ně jděte. Tě, to je hrůza. Už nám zbývají na zpeněžení jenom ty. Roberte, nemám v úmyslu je prodat. Ale jak budeme žít, madam? Já nevím. Budete pracovat. Pracovat? Ano. Co vás to napadá? Nedáme se do práce jako měšťané. Jdu. Elis, dejte mi to. Všechno rozsypete. Mazejte. Jdu pro maminčin portrét. Kdo jste? Co chcete? Nemáte se čeho obávat. Lorenzo Baldini, markýz z Portofino, zeď vévody z Chanevied. Poznáváte mě? Vůbec. Kde je pan z Mon Mirai? Můj manžel zemřel na mrtvici po tom strašném masakru švýcarských gard. Kdo je novej hrabě? Můj nevlastní syn, ten odjel do Paříže. A už nechce, aby se mu říkalo Mon Mirai, ale Malfét, aby nevypadal jako šlechtic. Odložte zbraně nebo střelím! Lorenzo, co tu děláte? Viktorie, růžičko, alespoň vy mě poznáváte. Byl jsem na poslední chvíli zachráněn před gilotinou vaším panem bratrancem, který se zachoval jako hrdina. Který bratranec? On. Iber z Mon Mirai, z Malfét a z Papenku. Vy jste Mon Mirai? No jo, je to bratranec Iber. Tohle to se povedlo, pane. Darebo, mlč. To je můj sluha. Jste podvodník. Ve Francii nemáme bratrance. Přicházejí zdaleka. Mluví francouzštinou, která se možná používá jen v zahraničí. Že byste byl tedy ten utajený rakouský bratranec, kterému psal Gonzák? Ale to nechápu. Předpokládalo se, že na nás počkáte na hranici. Raději jste tedy pro nás přijel? Rozhodně. To je tak odvážné. A vy? Kdo jste? Jsem Jacques Lafripuy, milostivá paní. Oh, milostivá paní, dobré pruské způsoby, vyšlé z módy, ale půvabné. Promiňte, pane, ale přeslechla jsem vaše jméno. Bratranec Iber. Iber? Iber.
Iber. Aha, vy chcete říct Hubert z Monmiraj. Bratranec Hub, pochopila jsem. Gonzak říkal, že bratranec se jmenuje Kurt. Rozhodně, Kurt Hubert, milá slečno. Ano, správně, Kurt Hub je to ze stejného soudku. Je to jako Fritz, Schmitz, Fritz, tamní křestní jména. Kurt Hubert je dvojité křestní jméno, jako tvoje, Viktorie Růžičko. Jako Rakušan máte francouzský přízvuk? Všechny evropské dvory mluví francouzsky, co je tohle za podezřívání? Mluví se na rakouském dvoře francouzsky? Rozhodně, mluvíme francouzsky. Mluvíme francouzsky zatraceně. Přestaň hned šaškovat. Smradlavá tyčinka dusí. Robert nikdy netípe, nesnesitelné. Byli jsme na odjezdu, bratranče Kurte Hube. Do Paříže, práskni do koní. Dostaneme následníka na trůn kočí. Do Paříže? To mi nezaplatili. Král je mrtev, a žije král. Nic jinýho neznám. Hurá! Konečně jeden statečný, jsem s vámi, pane. Jo. Vracíte mi hrdost, že jsem Monmiraj. Dovezeme vás do Paříže naším kočárem. Je to pro následník. Viktorie Růžičko, na to ani nemysli. To je proti příkazům tvého bratra. Gonzak je posera. Posera! Gonzak je posera! Okamžitě mlčte! Váš lokaj nesmí mého nevlastního syna urážet. Ale tohle sebou brát nebudete. Dejte to sem, jinak vás nevezmeme. Obchodníci s vínem nejsou žádní teroristi. Tohle nejde sklepa. Madam, madam, jdou sem četníci, už přešli řeku. Honem, zachraňme se! Rože tu káruka špale hije! Poslechni, mizero! Omluvte mě, hraběnko. Když to musí být. No to hije! Děti! Děti, děti, nastupovat, nastupovat, honem! Někde je tu smradlavá bažina. Tak jeď od toho smradu dál, bolí z toho zadek. No teda, to smrdíš ty. Na příštím přepřehání se pořádně umyješ, jinak tě vrazím dozadu. Zmlkni to, nesmrdím já to, ty koně. Ty koňský zadky. No jo, jsou to koně, tak jsou to uprděný koně. Prohledejte zámek a přimeďte je. Podívej, Lolo, tohle je doutník ze San Dominga. Stojí nejmíň 500 kus. Banda vyžírků. Ožebračují prostý lid. Kurte Huberte, na rakouského šlechtice jste oblečený velice skromně. Ale Roberte, je prostě v loveckém. Třeba v loveckém, ale spíš jako venkovští podkoní. Pravý šlechtic nenosí krátký kalhoty a punčochy. Oslečinky. Tyto strašlivé okolnosti nám umožnily, abychom se sešli, má drahá Viktorie. Děkuji. A co vaše manželka, jak se jí daří? Zesnula. Nevěděla jste to? Jsem teď vdovec. Gilotina? Ne, na chlazení. Koupala si nohy přímo v průvanu. To je smutný. Z tohoto dobrýho důvodu si nikdy nemeju nohy. To je škoda. Někdy je to prostě potřeba. Hlavně, když se cestuje v uzavřeném prostoru. Krásný les. Tady se dají lovit medvědi. Lovíte medvědy? Nožem. Je to výborný nechat je vykrvácet a sníst jim ještě teplý srdce. Oh, můj bože, syrové srdce, to je nechutné. Babičko, Rakušákovi smrdí nohy. Marie Terezo, takhle se ve společnosti nemluví. Ale má pravdu, ten puch je k zalknutí. Markýzy, otevřete trochu okno, pustíme sem vzduch. Vzduch, vzduch. Já si taky, prosím. Já taky. Pokud jde o zápach, je v uzavřených kočárech obtěžující, například šouky. Jsou to asi polštáře, vypadají plesnivé. Ne, to smrdí tohle, ta stará růže. Mám z toho sirénu. Migrénu, Huberte, říká se migréna. Všichni jsme rozuměli. Kdybyste měli mluvit německy, byli byste v rozpacích. Vůbec ne, vždycky jsem byla na jazyky dobrá. Auf Wiedersehen, ich liebe dich, eine Kartoffelpüree, bitte schön. On rozumí francouzsky, nezačneme s ním přece mluvit německy. Marie Tereze, je zima, zavřete to. Je ti zima, moje malá, malá, malá holčičko. Nikdo tu není. Zámek je prázdný. Někdo je varoval. Má vztek. Těšil jsem se, jak se budou tvářit před novým majitelem. Novým majitelem? O kom to mluvíš? Necháš si zámek pro sebe? Ale ne, vůbec ne. Nový majitel. Mluvím ve jménu revoluce. Nový majitel je lid samozřejmě. To už je lepší, Antoine. Je to nádherné. Když pomyslím na tu boudu, kde žil můj otec u bažiny, chcíplo tím, tak... No tak já jdu. Kam jdeš? Odjíždím do Paříže. Ještě chytím večerní dostavník. No tak Lolo, ani jsme tady nestrávili jedinou noc. Je škoda mít pro sebe všechny ty postele a nevyužít je. Navrhnu Maratovi, aby napsal do přítele lidu článek o strýci Ignácovi. To bude pro mě dobré. Antoine, nedělám to pro tebe.
Dělám to proto, aby zvítězila pravda. Marat z něho udělá ikonu revoluce. Strýček Ignác Ikona, to je silná káva. Občane, ve vězení vypukla vzpoura. Váš strýc s nějakým obrem toho využili k útěku. Cože? Výborně, moc dlouho si otálel. Neboj, zase ho najdu, neměň svoje plány. Ano. A nezapomeň být v úterý v Paříži na večeři s mým bratrem a výborem veřejného blaha. Charlotte, no tak, na večeři s Robespierrem se nezapomíná. Ty jsi taky Rakušan? Důbist, Rakušan? Neodpovídáš, jsi namyšlený. Na to, jak vypadáš, nevím proč. Jinak nemluví, smrdí mu zuby. Má přízvuk, ale rakouskej ne. Jsem vdova po Lotvinčanovi. Zavři klapačku, tlustá krávo! Oh, sakra! Máš pravdu. Tohle jsem v životě nečuchala. Máte smůlu, pánové, už nemám koně na výměnu. Ale můžu vám dát 4 muly. Co? Rozhodně nebudeme měnit krásný koně za muly, to je krádež, smrzačí tě zloději. Pojď mi to říct sem. S kým mluvíš, krčmáři? Jseš do frňáku, tlusťochu? Dobrá, uklidněme se. To je nedorozumění. Myslím, že na pastvě jsou ještě nějaký koně, málem jsem zapomněl. Nejvyšší čas. Do frňáku. To je šílenství večeřet tady, odhalí, že jsme šlechtici. Ale ne, trochu chladnokrevnosti, Markýz. Bratranče Kurte, je na vás vidět, že jste Rakušan. Zůstaňte schovaný v kočáře. Váš sluha vám přinese chleba a solaninu. Jsme tu na nepřátelském území. Nedělej si starosti, mladíku. Dej mi svůj mantl. Tohle. Dej mu za něj dobrou cenu, jo? 20 piců. Je nové. Buďte vítáni u zlaté přípře želovců, občané. Usaďte se, udělejte si pohodlí. Kurtův lokaj vypadá jako ten nepoctivý čeledín, který okrádal vašeho manžela. Jak se jenom jmenoval? Myslíš Ignác? Ale to není možné. Zmizel poté, co ho Filip nechal vsadit na galeje. 20 let galejí za krádež kubíku dřeva. To bylo draze zaplacené. Odkud tak pozdě? Chceš být nenápadná, občanko? Budiš. Dělejte pořádnou krmi! Mám velký hlad. Za 25 sů za váš kabát mi zaplatíte jednu cestu, doufám. U stolu se o penězích nemluví. Už je nikdy neuvidím. A pořádně to maso uvař, ať v něm nejsou červy. Moje maso není červivý, občane. Tak ho pořádně upeč, holka. Občanko. Ano, občanko. Jsou hnusní ti měšťáci. Tady to smrdí jako před útěkem. Honorino, noste na stůl. Ano, paní hraběnko. Honorina vám musí přestat říkat paní hraběnko, prozradí nás. Ale to je pro ní složité. Je moc chutný to jejich vínko. Nacpeme si s tím panděro. A navel přič banky, ty stará souru, dělej! Standa, nebo co děláš u našeho stolu? Jdi si sníst chleba do káry, když budou zbytky, hodím ti je. Je velice nepříjemné jíst se služebnictvím. Může se najíst s koňmi, těm to vadit nebude. Ale proč ta soura taky nejí v káře? Obsluhuje nás, ale na to vy máte moc špinavé prsty. To není spravedlivý, vždyť je to taky služebná. Měl jsem zůstat s paní Žinetou v časech autáku Cadillac. Smyš, nebo ti uříznu uši. A nazbírej kobylince. Kobylince? A na co? Abychom udělali pořádný oheň. Dobře to hřeje. No, máme vysvětlení. A jaké? Že jsou Rakušané kravská hovna. Kdo topí kobylinci, smrdí jimi. Jsme u stolu, Roberte. Ty! Co to děláš? To je na pořádnej oheň. Dělej si, co chceš. Nebudu to muset uklízet. V Rakousku nejíte vidličkou? Pardon. Honorino, vodu, mám žízeň. Ano, paní hrabě. Safra, já to nedokážu. Občanko, hraběnko. Pojďte, už nemluvte. A co to je? Polivka z kopřiv. Je přímo strašná. Co jste do ní dala? Máte smetanu? Ne, jen kozí mlíko. Neříkali jsme polotuhou omeletu? Je jako dřevo. Nic jim nechutná. A ta nafoukaná káča si dává říkat hraběnko. Musíme je udat. Dojím polívku a dojdu pro četníky. Můžeme dostat odměnu. Stačí. V
té štičí směsi není žádná štika, je tam jenom směs. Ale dobře, klouže do krku. Nejsou tam kosti. Jistě, protože v té směsi nejsou žádné ryby. A nikdy nezavírá pusu, když jí. Je to Rakušan, miláčku, a u stolu se nemluví, jen když tě někdo osloví. Koně jsou postrojený, pane, a tady jsou pěkný kobylince na oheň. Nachytej, ať ti šmakuje. Přinesl lejna a všude je trousí. Nechceme vaše kobylince. No tak ven, špindíro, a vezměte si košík a tu svačinu. Nepůjdu ven, je tam velký mraz. Dělejte, dělejte. Budete mě poslouchat. To smrdí. Ne. Varuju vás, za ty kobylince se platí víc úklidů, budou to dva sou navíc. Ale to je krádež, považujete nás za pitomce? Už takhle jste nás okradli. Odjíždíme a nezaplatíme vám, nic jiného si nezasloužíte, protože to je to nejhorší, co jsem kdy jedla. Všechno je špatné, to je opravdu nádhera. Jediný, kdo se nadspal, je Kurt, který se tu ozývá lejnem. Kurt? Aha, je to Rakušan. Dejte ruce vzhůru, vezmi si tohle. Vem si tohle, chcípa. No. Pomoc! Zmrzačili mého kacláře! Paříž, ulice Františkánů. Gonzako, přestaň! Děkuji, Herkule. Zdá se, že jsi dnes ve shromáždění triumfoval, miláčku. Řekl jsem, že se půda dá venkovanům. Jsem na tebe hrdá. Ne, že by mi to dělalo starost. Kdy se vrací tvůj manžel? Zítra, co na tom záleží? Já to s tebou oslavím, neboj se. Stát! Jménem republiky. Vlastně škočí. Co je tohle za lidi? Uvnitř už nebylo místo. Co na mě tak koukáš? Vypadáš nebezpečně. Ne, to ne, není nebezpečnej, fešáku. Je vyřízený po cestě. Udělám z tebe fašírku. Buď stichat, trubu. Co říkal? To nic, něco ošklivýho se mu zdá. Hlavoskopová. Tak dost. Předložte průvodní list. Zde, prosím. Jste obchodník s vínem? Ano. A jedete z Isuden? Ano. Ano. A tam jsou vinice? Ano, to... Jsou tam vinice, ano. Už ani nevíme, kam dřív skočit, tolik je tam vinic. Jsme jim přímo před spaní. A tenhle tlusťoch, to je kdo? Ten? To je náš bednář. Ten nám dělá sudy. Co jde dělat do Paříže? Raději jsme ho vzali sebou. Kvůli bezpečí. Co tobě budu povídat, že občané? Máme se sejít s poslancem Malfétem. Znáš ho? Vůbec ne. Zná někdo poslance Malféta? Neznám, ale znám Brýnlena. Včera ho popravili. No a co? Je to jediný poslanec, který ho znám. A ta panenka, to je taky obchodnice? Nikdy necestuji bez svých dětí. Tak poslyš. Zdáš se mi moc nobl na měšťanku. Máš vysokou paruku. Seržante, na průvodním listu je podpis Kolota Derboa. Předseda Kolot? Ty znáš Kolota Derboa osobně? Přítel mého bratra. Nechte je jet! Ať žije revoluce. Ať žije revoluce! Ať žije víno hlavoskopová! Uvidíš, až se budeš vracet! Bravo, Roberte. Byl jsi pozoruhodně chladný. Dostali jsme se dovnitř. Ale nevím, jestli je to až tak dobrá zpráva. A proč, pane Posoroutko? Problém není dostat se dovnitř, ale dostat se ven. Je nebezpečné diskutovat blízko národní gardy. Nastup si! Okamžitě nastup! Co? Toho to popadlo! Hází naše zavazadla na zem! Vysadím vás tady, už s váma dál nepojedu! Přestaň, nebo tě přeseknu ve dví! Dostal jste zaplaceno za cestu do Vídně! A jeli jste do Paříže, tak si tu zůstaňte! Pryč, nebo vás udám! Pomoc! Pomoc! Kruci soldateska, pane!
Ten chlap je blázen! Nic kazuje na svý zavazadla! Klid, seržante! Bydlíme u poslance Malféta. Jděte domů a potichu! Jsou tu počestní lidé, kteří spí! Vzbudím domovnici Marietu, aby nám pomohla. A ať je tu klid, cházko! Radši drž hubu. Kdo jste? A kdo jsi ty? Co je to tu za rámus? Co děláte v Marietině loži? Před měsícem jí setnuli, křičela na ulici, ať je královna. Můj bože. Bůh už není občanko. Tak vy jste naše nová domovnice? Uklízím schodiště a dávám na všechno pozor. My jsme majitelé. Bych se divila. Domácí ten bydlí v posledním patře. A zbytek domu pronajímá. Ve druhým máme Charlotte Robespierrovou. A v prvním Marata, slavného novináře z Přítele lidu. To je ten strašný chlap, co požaduje popravu všech šlechticů. Co chcete? Kdybyste byla tak laskavá a pomohla nám vynést zavazadla, to by bylo milé, dobrá ženo. Co je to za tón, ty tlusťoško? Tlusťoško? Už nemusíme ohýbat páteř, tady jsme si všichni rovni. Hej, Filibére, pojď, máš tady něco nutného na práci. Celá paní Žineta, pane, celá Žineta. A co chceš, smraďochu? Darebo. Dejte pokoj, už tak to není snadné. Jmenuješ se Dareba, občane? To není ona, je moc stará. Cože jsem? Filibére? Co je? Je tu nějaký občan Dareba, který mě uráží. Co? Jaký Dareba? Můj bože, to je hrozné, ten vypadá. Co je hrozný? No, ty děťátko, ofrňuje se, protože seš černej, jsou to rasisti. Rasisty. Ty dáme popravit. Ale to je směšné. Já mám cizince ráda, ujišťuji vás, zeptejte se. Jaký cizinec? Jsem Francouz a seržant Národní gardy. Aha, to je dobře, blahopřeji, seržante. Je to Saracen, pane, už jsou zase tady. Neříkejte, pane, je to nebezpečné. Spolkni svůj strach. To je nedorozumění, občane. Máme prostě velký náklad a přáli bychom si, abyste nám pomohl vynést naše zavazadla. Zvonivé mince za to, samo sebou. Začínáme mluvit jako civilizovaní lidé, to je něco jiného. Kolik? Myslel jsem, že 2 sou je dobrá cena. 5. Za tu cenu si je raději vyneseme sami. Ach ne, Roberte, pro nás je to moc těžké. A pro nás je to lehký, tak si ty zavazadla strčte do zadku. Jo, a pěkně hluboko. Buď uctivý, mizero, nebo tě spráskám. Na Saracena! Co? Saracen? Myslíš si, že jsi v křižácký válce? Omluv se! Dát se urážet bělochem, který se jmenuje Dareba, to je vrchol. Kašlem na vás! Na lucernu s nima! Omluv se, nebo střelím! Kruci, můj zadek! Trefil mě! Trefil mě! Co je to za kravál? Marat si nemůže dát v klidu svou láze! Dobrý, kdo dělají Malféti! Jak to zařiďte? Ale hlavně ticho! Já píši. Výborně, to je Marat a jeho žena a Zuzi. Přestaneme Marata vyrušovat. Rád vám pomůžu ty zavazadla vynést, ale za 10 sů. Ale zdvojnásobil jste cenu. Musíme ho rozsekat. To je hamba. Vemte nebo nechte bejt. Tlusťoško. Hehe, tlusťoško. To je hrůza, tahle socha. To je nějaký kantor? Nějaký kantor, to je Marat, jak píše. Udělal to lékař, konventem moc oceňovaný sochař. Žádnej hluk. Jdeme okolo Marata, který se lehce naštve kvůli svý nemoci. Bere na to sírový koupele. To je ono, zapak zkažených vajec. Žádám vás o tichu a vy s tím mlátíte. Omluvte nás, jak to neseme kloužeto. Ta bedna strubadur je moc těžká. Když si pomyslím, že jsou lidi, co hrajou na čembalo, když vlastenci trpí, je to skandál. Bez hudby a umění je člověk zvíře. Dělej ty, couro, dělej! Co je to za zatracený hluk? To nic není, občané, jenom spadnul jeden pytel. Mám toho pokrk. Už se to víckrát nestane. Oddělali Marata. Proč se tu tak řve? Někoho zatkli? Ne, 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 to přijela vaše rodina a jsou s tím potíže. Pít, mám žízeň. Kdo to je? Nerozbilo se to. To je náš bratranec Kurt, se kterým se máte spojit. Ale co tady chce? Měl na vás čekat na hranici. Promiňte, jsem zraněný. Kurt je pruský jméno? Pruské? Ale ne, je to Francouz, je to Alsasan, je to alsaská větev rodiny Malfétů. Je alsasko-francouzské? Ano. A kdo mi zaplatí těch 10 sů? Poslanec, jsme u poslance.
Cože? A taky přidejte 5 ců na sádru. Tak budu moci opravit nádhernou Martovu sochu, kterou právě rozmlátil ten váš klan. Ještě je tady občanka herečka, co? Dobře děláte, že ji schováváte. Zatraceně krásný kus, zdá práci si ji udržet. O čem to mluvíte? Ano, ano, ani muk a zavřít poklopec. Klid, nám můžeš důvěřovat. Takže dobrou noc. Cinkelinky, cinkelinky. Ano, zítra, až si vezmu poštu. Blaho a bratrství. Ale určitě, jinak zklameš naši důvěru, občane. Jo, protože já se strhnul v kříži, to si zaslouží malý odškodnění. Poslyš, Filibere, ten občan Dareba, nemáš dojem, že ho znáš? Ne, tady nikdy nebyl. To je tíha. Zracen spadnul! Filibere? To ne, to už stačí. Můžu mít v noci klid. Omluv nás, občane, ale Filibér zakopnul na schodech. No, tak to mě vůbec neudivuje. Jsou prožrané červotočem. Kdo rozbil moji sochu? Občan Dareba. Chceš, aby ho dal zatknout? Ne, kašlu na to. Hoďte to do popelnice. Vypadá to jako kantor. Nemá žádný talent, ten blb leker. Nic vám není, cimprlíne. Jsem ošklivě poraněný, je rána hluboká. Kůže je sotva začervenala. Je vidět, že jste to nezakusila, vy škuba v tom. A je to studené. Přišli jste přímo do jámy lvové. Viděli vás hlídači a to jsou dobří udavači. No, pardon. Je hluvavná. Kam můžu dát spát, děti jsou vyčerpané. Do mé pracovny vedle salonu, tohle je obsazené. A moc hezky, kdo to je? Kamarád. Proč jste vypovězeni pod střechu? Tady jsou bývalé byty služebnictva. Pronajal jsem část budovy konventu. Je správné podělit se s republikou o majetek, který sobecky využíváme už 2 století. Proto to pronajímáte Charlotte Robespierrové a tomu hnusnému Jacquietovi? Jinak bych o palác přišel. Oh. Musíme dělat drobné ústupky. A taky to vynáší peníze z činží. Tak, tady to je. Našel jsem 2 veliký nože a tuhle ostrou čepel. Vraťte ty zbraně, co s nimi chcete dělat? Chce zaútočit na vězeň. Jste prašený. Tak. Dík, milosti vám. A je to. Koneč. Moje keramika. Ten muž rozdrtil moji keramiku ze sever. Oh, můj boh, to je křupan. No tak pomoz mi, smrdí jako mrtvola. To byl originál? To je blbec. Lokaj našeho rakouského bratrance. Vypadá jako Jacquietův dvojník. Čí dvojník? Nejsem žádnej Jacquiet. Jsem Jacquiet la Fripouille. To je zlý sen. Bratranče. Vysvětlíte mi, proč jste změnil plány tím, že jste sem přišel? Byli jsme zatčeni. To potvrzuji, sešli jsme se ve vězení. To je ucizanek! Lorenzo Baldini, bývalý zeď vévody z Chanevied. Těší mě, drahý hrabě. Ne, občan poslanec Malfet, tituly už nejsou. Aha, jestli ten titul nechceš, beru si ho. Hrabě jsem teď já, drahý Lorenzo. Dobrou noc, občane poslanče. Zanechám vás rodině. Byla jsem poctěna, že jste mi četl svůj projev. No, neříkejte. Můj bože, ona je nahá. Flor. Představím vás, Flor de Angelas, velká hvězda pařížského divadla. Žádná jména, příteli, všichni by byli v rozpacích. Občané a občanky, těšilo mě. Ať žije revoluce. Ať žije revoluce. Ať žije revoluce a její krásný zadek. Počkej, nemůžeš jít domů sama. A co mám dělat? Spát s tvými sourozenci? Flor, pošlu ty otravy pryč. Flor, zbožňuju tě. Já tebe taky. Přestaneš už tím rámusem, Malféte. Nemůžu se soustředit na psaní. Promiň, Marate, jsem v rozpacích. No tak jo. Teda. Je báječná. Dobrou noc, občanko. Naschledanou. Myslím, že ji znám. Není to Kolotová milenka? Ale ano. Špatná herečka, ale demagoška. A vždycky hraje nahá. Pleteš se. To není ona. Taky bych se divil, protože Kolot je dost žárlivý. Marate! Co děláš? No víš, já... Dovnitř! Chytneš zápal plic! Ano, já už jdu. Neboj. Úchvatné zadnice, budu revolucionářem. Robert! Co? Je to dnes móda. Ale která musí být dobře udělaná. Neřeknete nic inteligentnějšího. Viktorie, je to herečka. Tohle by přece neplatilo pro vás. Zdá se vám, že moje poprsí za to nestojí? Naopak, má drahá. Máte poprsí, které by si zasloužilo svobodu. Vyndejte ho. Vyndejte ho! Děkuju. Zkazili jste mi večer. Ticho, Gonzaku. Nejsem na tebe hrdý.
Smrdíš z babělosti. Tak to jo, to teda smrdí. Smazaný, co? Smrdí, je to zbabělec, chtíje si dobot, jo, Gonzak je posera. To stačí. Uvědomte si, že jste lokaj. Už mě štvete, rakušáci. Nemám náturu zpátečníka. Jste barbaři. Já jsem pokrokář. Dnešní svět je věda. Je to rovnost mezi lidmi. A dokonce rovnost mezi muži a ženami. Tohle by tě mělo oslovit, Viktorie. A vy taky, lokaji, máte právo na rovnoprávnost, i když to nechápete. Svět se dělá ve Francii, ne v Americe, v palácích, které smrdí jen stuchlinou. Riskujeme, že nás u Němčourů schodí. Nejsem si jistá. Nejsem zbabělec, vybral jsem si revoluci. Je to budoucnost. I pro mou rodinu. Nesouhlasím s tebou, Gonzaku zbabělče. Ve městě není budoucnost. Když ztratíš svou zem, ztratíš i duši. Přiměj svůj kraj, aby plodil i z žebráky, kteří tě milují. Jako můj Žaku, já? Miluješ mě, můj darebo? Ano, pro někdy. Cože? Vždycky! Vždycky, pane! Gonzaku, to nemá nic společného s Rakouskem. Pesimista jste vy. Říkal to už váš otec a stále dokola. Já už nemůžu, jdu si lehnout. Beru si velký pokoj. Elis, pojďte mě uložit. Děkuji vám. S vámi zacházejí jako se zbabělcem a já jsem pan Posera. Žakuji, udělej mi lože v komnatě na chodbě. Musíme si dopřát odpočinek na zítřejší boje. Ať si udělat pelech do kuchyně. Roberte, ten Rakušákův lokaj se velmi podobá Ignácovi, tomu, co ho otec vyhodil. Je to on. Marie si myslí, že je to jeho dvojník, ale je to on, Ignác Žakuj. A vrátil se, aby nás naštval. Ten zloděj Ignác? Jsem si jistý. Kdo další má takový ksicht? Počkej, ujasníme si to, jo? Řekněte mi, bratranče, jak to, že Ignác, náš bývalý čeledín, je ve vaší službě? Kdože? Ignác, jak se k vám dostal? Přišel z galejí. Ujal jsem se ho. Z lidskosti. Ne, přišel přímo do Rakouska? Rozhodně. Ne. Neuvěřitelné. Jsou zcela nezničitelní. Ušli by kilometry po kolenou, jen aby nás naštvali. Aby nás naštvali. Aby nás naštvali. Tady ne, je to studený! Tak dost! Ano, ven! To už stačí! Nechceme ho tu! Co ten sprosťák dělá? Čije? Hej, ne! Nebojte se, jsem sluha bratrance Kurta Huba! To není záchod, to je můj dvůr! Dodržujem hygienu, čije se na ulici! Tam bych to nedones! Pánové tě nepustí na latríny? Co je to za způsoby? Nenech si to od té bandy lenochů líbit, dneska je můžeš klidně udat. Kdybych já byla na tvým místě, zabrala bych jim jejich majetek, všechno bych jim vzala, to bych je naštvala! Jo, všechno jim vezmeme, to je naštvé, Monmiraje! Vidíš, uleví se ti, když mluvíš svobodně. Ten tvůj ksicht mi někoho připomíná. Snad jsme se potkali v jiných časech, ale byla jsi mladší. Díky.
Seš pořád fešanda. Mohl bych tě povalit? Co je? Kdo chce koho povalit? Co pak by si z toho myslel, děťátko? Vyleze si pěkně na půdu, ten mrňous. Jinak mu zastřihnu vlasy podle kastrolu. Tebe se nebojím, saracéne! Stáhnu tě z kůže! Přece se vzájemně nevykucháte. Všichni jsme tady lidi z lidu. Prin! Marat nemůže usnout, chce ohřát koupel. Filibére, prosím, přinesl byste 3 škopíčky vařící vody? Ano, jistě, ale musím zase rozdělat oheň. Ale když je to pro Marata... Pojď sem. Ty mi pomůžeš, jasný? Nezbyl vám ten čokoládový dort, co jste dělala? Zbyl mi malej kousek. Nechala jsem ho Filibérovi k snídani, ale žádná starost. Přinesu ti ho. Můj Filibér bude mít malou dietu. Moc laskavé. A přines to rychle, má hlad. Dobrou noc, občanko. Dobrou noc. Krávo. Krávo. Pojď sem, prokážeš mi malou službičku. Odnes to do prvního patra a polož mu to vedle vany. Už je koupel. Poděl. Nebudu se s těmi škopky tahat sám. No jo. Ten blbec to všechno rozleje. Ve škopkách už nic nezůstane. Je to moc těžký, srdce. To je ale bůh, opařil mi nohu, hovado. Já se zblázním. Simono, ta koupel je ledová. Už je ruši smrt. A je to, už se to nese. Nese se to. Už běžíme, rychle, oh, to je krásná vodička. Je to vazící, opařil jsi mě jako krevetu. Ty pitomče jeden, leje se to po troškách. Dojdi, proč ber studený vody? Promiňte, Marate, on začíná. Bez omluv. A jako zpropitné utřete hubu. Jako obvykle. Zůstaneš tady trčet, trdlo? Jdi mu pomoct. Jdi mu pomoct. Simono! Dali mi místo dortu mýdlo! Haló, Prin! Díky za ten mýdlový dort! Budeme si to pamatovat! Dobrý den, občanko Robespierre. Dobrý den, Prin. Dobrý den, Filibére. Příjemná cesta? Únavná. Je tady rodina poslance Malféta, přijeli v noci a dělali v baráku hrozný brajgl. Pracuje pro něj nějaký prostáček, který zmrzačili Filibérovi záda. Požaduj za mý záda prachy, mazání je moc drahý. Ano. Víš, vycházíme jen tak, Charlotte. Chceš pomoct s kufrem? Ne, každý svůj ranec, už to je privilegium mít plné zavazadlo. Saraceni útočí, musíme zvonit na poplach. Co tady děláš? Všude tě hledají vojáci. Charlotte, mám plný kalot. Ničeho se neboj, postarám se o tebe. Máš strach, strýčku Ignáci? Spíš mám prázdný panděro. Tak pojď. Hrome, už mi zbyl jen tenhle plesnivý sýr, samý červ. To není k jídlu. Počkej, snad mám jablka Renety. To ne! Ignáci, nejez to! Po tomhle sirečku se olizujeme. Musíš mít hlad, abys pozřel tuhle hrůzu. Jsou masitý ty červičci. A jak ses ke mně dostal? Nepřišel jsem k tobě, ale k Monmirejovi. K Malfétovi? Všechno jim sebereme, to je naštve. Máš pravdu, ale nemsti se osobně, republika se o to postará. A už se stalo, tvůj synovec skonfiskoval jejich zámek. Skonfiskoval? Ano. Dneska je lidu. Je to tvůj domov, můj domov, domov nás všech. Ať žije republika. Hosana, ať žije republika. Převléknu tě, abych tě představila Maratovi. Budeš ozdoba konventu dřív, než budeš mít čas říct uf. A to ne, nechci říkat uf, to moc bolí. Ale co bolí? Proč nechceš říct uf? Protože nechci zhebnout. Ale nezhebneš a nikdo tě nenutí říkat uf, jestli nechceš. Neříkat uf. Dobře, tak pojď. Na. Tady máš vodu.
Můžeš ho použít. A hřeben na učesání. Dal mi ho bratr k narozeninám, nepoškoď ho. Dám ti Žakujetův nejkrásnější oděv. Ale ne, tohle je na obličej. Jestli máš žízeň, řekni si, mám mandlovou šťávu. A dobrou šťávu, hosana sladká, Charloto, hosana! Ignáci, během tvého zajetí se svět změnil. Neříká se hosana, říká se hurá. Není to církevní. Hurá, není to církevní. Vidíš, pochopil jsi to, hurá. Není to církevní. Hurá, není to církevní. Paní Charloto. Ano? Tady není voda, která běží do vany? Běžící voda? Studená voda, teplá voda, kohoutky a není tu radiátor na ručníky. Není tu koule do sprchy, není tu žádná žárovka, tma, světlo, světlo, tma a sakra vůbec nic tady není. Tahle koupelna není moderní, je to schnilý. Jak schnilé? Modernější koupelny se nedělají, je to kopie koupelny krále Anglie. Jsi pěkný snob na někoho, kdo vylezl z galejí, neměl bys to přehánět. Tak jestli máš potřebu, místa úlevy jsou tady. Je to nejmodernější, záchodová mísa. Podívej, tohle si nikdy neviděl. Ale jo, to znám dobře, v tom jsme se myli. Vy jste se myli v záchodě? Ruce a obličej. A potom jsme pili vodu, která byla moc chladná. Tak to je strašné. Nutili je pít vodu ze záchodu. Jsou to zrůdy. Hodně jsem ve spánku přemítal. Vy nemáte koule. Poklona a hlavně po ránu je vždy příjemná. Když jsem sám, je dobytí žaláře následníka trůnu pochybné. Hmm. Tak se vracím na svůj hrad, abych se postaral o lidi. Kdy odjíždíš? Hned, jak se sejdu s kouzelníkem. Ty nejsi kouzelník? Proč nes vykladačkou karet? Revolucionáři pověry nesnášejí. Skončíš na popravišti. Najdi kouzelníka, jinak zůstanu. Ve shromáždění je dnes debata, která bude bouřlivá. Musím být ve formě. Teď musím pracovat. Ignáci, podej mi ty galejnický hadry. Vyčistím je. Tady. Hurá, není to církevní? Není třeba to pořád vyřvávat. Teď vím, že jsi to pochopil. Nevěděla jsem, že existuje takový puch. Je to hanba takhle zacházet s lidmi. Dám boty na odpočívadlo, aby vyvětrali. Tady je to uzavřené, může to otrávit plíce. Budete se dívat, jak spím? Jo. Dobrá. Hodně se mluví o jedné bláznivé stařeně, které říkají Boží matka. Boží matka? Mm-hmm. Ta Boží matka má velkou moc? Je osvícená, má vidění budoucnosti. Prý za ní občas chodí Robespierre. Hned mě za ní zavedeš. To je směšné, neznám její adresu, nenajdeme ji. Kde je ten darebák Žakuj? Občané, vem si dovnitř toho psa. Ale já přece žádného psa nemám. Asi se vykadil na odpočívadle, na schodišti je nesnesitelný puch. A kdo to bude po tobou klízet? Kdo to tady zase řve? Malfétovi, jejich pes všude včije. Je tady smrt, jak z mrtvýho osla. Že by to byly boty tvého lokaje. Je to dole, pojď. Co jsi to dal na vlasy? Jsou úplně bílé. Vypotřeboval jsi celou lahvičku mastku, ale proč? Usnadňuješ krábání. Máš vši. Obyvatelky galejí, vyčešeme je hřebenem. Sestra neúplatného je prozíravá, usměrním ji. Trochu se jí líbím. Hned se vrátím. Blaho a bratrství. Co chceš, občane poslanče? Ale tebe já znám. Jsi Ignácův druh z galejí. Hmm. Jak to? Nedělej nevědomého, moc dobře Ignáce Žakuje znáš. Spor s ním měl můj otec, za nic nemůžu. Ale jsi odpovědný za následky. To je sporné, občanko. Můžeš ospravedlnit, proč byl Ignác nucen spát v průvanu na schodišti jako spráskaný pes? Chtěl zabít mou nevlastní matku. Jsi pro vraždu, občanko? Pro vraždu ne, ale pro spravedlivou pomstu ano. Hledal malou nápravu svého velkého neštěstí. Podáš žalobu? Ne. Hurá! Není to církevní! Jak hrdě vypadáš, Ignáci, podívejte se. Tak co sluší mi to, občane Hube? Jsi směšný, ty bedno, na odpadky. Budeš vesnici na posměch, až se vrátíme do našich časů. To ne, nechci se vrátit, je to tam moc zkažený. Poslyšte, není třeba se hádat.
Nikdo nepůjde zpátky na galeje. Můžeš být na sebe hrdý, jsou traumatizovaní. Hurá! Není to církevní! Ano, to je v pořádku, strýčku. Už jsi s tím trapný. Tak můžeš nás opustit. Ale proč? Už tě nepotřebuje. Tada! Výborně, už vás dostali na celé čáře. Náš rakouský bratranec není bratranec, je to galejník. Ježíš Maria Josef, galejníci. Oh, jak jsem byla naivní. Když si pomyslím, že s nimi cestovali děti, mohli nás zabít. Děti? Úplně jsem na ně zapomněla. Ještě, že jsme vyvázli. Chtěl jsem to, jen jsme vyjeli, vypadali jako cikáni. V každém případě jste tady pro ně za nic uvízli. Přestaňte se hádat, snad je nějaké východisko. Alice? Zaneste tenhle lístek na velvyslanectví Holandska a Spojených provincií a odevzdejte ho do rukou vévody Magnuse. V případě nebezpečí ho spolkněte. Spolknu ho? Ano, to je nejistější způsob. I s voskovou pečetí? Ano, i s voskovou pečetí. Není to jeden z mých obleků? Ano, skutečně. Nebyl čas žádat o dovolení. Velká škoda. Nezůstanu v jedné košili a spodkách dva týdny. Skrblíku jeden, máš těch obleků plno. A ty nosíš můj hedvábný oblek z Florencie. Ano, ale byl mi velký, musel jsem ho mečem zkrátit. Tak mečem? Zničil oblek, který má cenu i mění. Nevěděl jsem, že něco ničím. Zase si vezmu svoje kalhoty. A tak se ti dva mučedníci přišli ukrýt ke mně. To je materiál na dobrý článek. Určitě, uveřejním ho hned ráno. Děkuji, že jste mě upozornila na ty chudáky. Republika se musí probudit, aby vzdala horoucí čest těm ubohým mučedníkům. Co vy na to? Všechno jim vezmeme, to je naštvé. Báječné, stejně jako lapidární. Přidám to do článku. Prospěje mu to. Hurá, není to církevní. Pardon? Hurá, není to církevní. Nevědí, co říkají, jsou traumatizovaní galejemi. Aha, chápu, vyjadřují se trochu blouznivě, jako ztracené děti. A ty, občane, vypadáš divně. Neodvažuješ se vyjádřit. Mluv, tvůj názor je pro mě důležitý. Poslouchám. Páchneš smrtí. Dlouho tady nebudeš. Musíš se léčit, je-li to možné. Máš červené mokmající puchýře. Brzy chcípneš. Co to říkají? My už radši jdeme. Hýbaj, práce. Už jsme ho dost dlouho otravovali. Ale co to vykládají? Mluví o mně? Proč jste mu řekl, že je nemocný? Protože je moc nemocný. Nesmíte být takhle upřímný. To vám přivodí nepříjemnosti. Ano! Charlotte, aby jsem přivedla dva cvoky! A voda je ledová. Jak se jmenuješ, galejníku? Podfrua Udatný. Udatný? Jako udatný chlap? To máš dobrý. Neznáš příbytek Boží matky? Boží matky? A to je co? Stará žena, která vidí do budoucnosti. A kdo ti o ní říkal? Kde je její příbytek? Nic o tom nevím a ani nechci. Kolot ji zná, chce do toho namočit Maximiliána tím, že říká, že ji navštívil. Ta žena tvrdí, že je Robespierre nový mesiáš. Jako kdyby se neuplatný odával černé magii. No a kdo je ten Kolet? Je to Kolot. Ctižádostivec šířící pomluvy jako had. A na kterého si bratr nedává pozor. Ještě ho pozval na večeři. Dobrý jídlo, pane. S tím Kolotem si promluvíme. Panda z Kamlíka! Docela čerstvý, docela teplý. Panda z Kamlíka přímo od kravskýho cecku. Tak, docela teplý. Nesto, darebo, nes si to sám, občane Kurte, tady jsme si všichni rovní. Já ti vrazím přímo jednu od rovnosti. Ne. Přestaňte se hašteřit. Občane Udatný, jsi silnější, tak ty tašky poneseš ty. Buď tak hodný. No tak jdeme na to s úsměvem. Občane Kurte, s úsměvem, občane Kurte. Tak. Madam, bylo by přeci jen dobré vědět, jestli má vévoda nějaké prostředky. Roberte, má 500 000 liber roční renty. Oh, bože, to je on. Otevři, Viktorie. Nechci se zúčastnit něčeho trapného. O čem to mluvíš? Sotva jste ovdověla. Promiňte, mě to šokuje. To ty okolnosti, Viktorie, okolnosti. Pane vévodo. Pojďte dál, vévodo. Čekali jsme vás.
Hraběnko, mám nesmírnou radost, že vás zase vidím. Mohu se posadit? A mám srdce až v krku. Jak se vám daří uprostřed těch nepokojů? Přežíváme, pane, ale mám strach, že z toho mám stopy na obličeji. Strasti vaši tvářinku nepoznamenali. Ale jeho ano, vypadá jako sumec. Díky, příteli, lžete pěkně. Víte, pozorujeme z velvyslanectví tu hrůzu, která dopadá na Francii. Robespierre žízní po krvi. Už nemáme nic. Ani zámek, ani palác ve městě. Všechno nám vzali, nemáme kam jít. Chtějí nás všechny zahubit na popravišti. Madam, nemluvte o neštěstí. Odpustíte ten okamžik slabosti, ale bohužel, taková je situace. Jsem váš ponížený služebník. Bere na udici sumeček. Poroučejte, vynasnažím se zamést ten smutek. Stále máte to skvělé obydlí na březích Vechty? Hodně jsem ho zvětšil. Přidal jsem 20 pokojů. Sním o tom, že ho uvidím. To je přesně to, co bychom potřebovali. Mohli bychom vás přijet navštívit, dokud se ty hrozné revoluční mraky nerozptýlí? Madam, to by pro mě bylo opravdu nesmírné štěstí. Madam, měla jste čas číst mé dopisy? Ale Henry, mám smutek. To jsem ale hlupák. Tak dohodnuto? To mám radost. Co nejdříve nás přivítáte? Promiňte, když říkáte nás, koho máte na mysli? Tedy Henry, nás všechny. Nikdy neodjedu bez svých nevlastních dětí, své předčitatelky a kuchařky Honorine. Děkuji, madam. Moc krát děkuji, pane, jste moc hodný. Nezapomeňte na svého přítele Lorenza. To se rozumí, markýzy. Lorenzo Baldini, markýz z Portofina, bývalý zeď vévody z Chanevie. Těší mě, že vás poznávám, vévodo, je mi ctí. I mně je ctí, markýzy. Bude mi ctí vás přivítat. Hraběnko, nebylo by rozumnější, kdybychom ke mně domů jeli my dva, abychom připravili mou matku a mou sestru, aby nás přivítali všechny? Špatný nápad. Všichni hned teď nebo nikdo? Ano, podřizuji se, ale bude to pro ně přílišné překvapení. Ale ne. No tak jen trochu. Byl bych tady zítra ráno v 6 hodin s diplomatickým kočárem. Velikým kočárem, Henry? Hodně zavazadel. Neodjíždíme na týden. Moje jméno je Henrik, má drahá, promiňte. Vážně? Co jsem řekla? Henry. Ano, a co? Henry, to je přeci překlad Henrika do francouzštiny. Ne. Pro nás je to jednodušší, už přestaňte. No tak tedy Henry. Dobře. Já jdu. Zítra naschledanou, vévodo, už se mi stýská. Co teprve mě, madam? Dobrý den, občane žalobce, jsme moc rádi, že tě zase vidíme. Hrůza dorazila rodina Malfétových, jsou v desítce nahoře. Navíc jsou to rasisti. Přišli se ukryt k poslanci, jsou hloupější, než jsem myslel. Chodí tu sem a tam podezřelí lidi s takovými ksichty. Dokonce si přivezli čembalo, to je hudba šlechty, ne? Cože čembalo, to jim přijde draho. Nejnebezpečnější z té bandy je velký alsaskej bednář, který se jmenuje Kur. A pořád s ním chodí malej smrdlavej tchoř, který mě schodil ze schodu. Jsi zraněný? Na zádech. Takže mi se píšete udání a později mi ho předáte. Neúplatný prý přijde dneska k sestře na večeři. No, k sestře, to je i ke mně, činži platím já. Ano, jistě. Ale jméno občanky Robespierrové je známější než tvoje. Že jo? Jistě. Ty, počkej, něco ti dáme. Jo, a co? Máme neúplatného tak rádi, že mu Filibert ukuchtil specialitu tam od nich. Co to je? Klobása. Je úplně černá. Klobása je černá i bílá. Samozřejmě. Připravuju je jako mama Ren. Jeho maminka. A neškudl jsem na paprice, i když je drahá. Jaj. Kdyby nás neúplatný pozdravil, než bude odcházet. Přátelé nám nevěří, že se známe. Požádám ho, ale neslibuju. Lolo! Lolo! To jsem já! Ano! Mám dobrou zprávu. Je tady tvůj strýček Ignác se svým druhem. Co u nás dělají? Je to tvoje rodina. Ale jsou to uprchlíci, poskytujeme jim úkryt výborně. Pojď. Lolo. Na tvoje zdraví, moje malý parchantě! Na tvoje zdraví. Lolo, viděla jsi je, jak vypadají učiněný žoldáci. A ten druhý mi ukradl šaty. Vůbec ne, dala jsem mu je. Nebylo by vhodné vzít je na večeři s tvým bratrem.
Nevidím v tom problém. Jsou to muži, kteří trpěli pod jihem tyranie a to Maximilián ocení. Večer mu celou jejich příhodu povím. Budou hrdinové republiky a ty s nimi. Doufám. Na, tady je klobása, je od Prin a toho jejího ptáčka. Jo, pojď políbit strýčka, už na to čeká. No tak to si počká. Jdeme. Jdeme. Dobrá, no tak se nestyďte, polipte se. Myslíš, že je to snadný, pachne mu zuby. Tak to už stačí, Antoine. Parchatě. Konečně, nejvyšší čas. Už jsi spokojená? Ano, miluju rodinu a myslím, že projevit těm svým cit je dobrá věc. Co to máš na tváři? Co tam mám? To je od vší, nesahej na to. Smrví mě to. Nesahej na to. Ten špindíra, dostanu z toho určitě zánět kůže. Toho jsem se obávala, chytil na galejích veš. Hlavně, že jsi chtěla, abych ho líbal, ho nevařící vodu. To ne, zeleninovou polévku ne. Zánět kůže, co to je, pane? Začátek smrti, musíme najít boží matku. Lovr, tohle to nemůže být můj strýc, nejsme si podobní. 15 let na galejích, ty bys vypadal jako vůl. Ale v rodině nikdy nikdo nevypadal jako vůl. Je tady Robespierrova klika, pojď tleskat, děťátko. Jsou tu všichni. Couton, muž velkého teroru, Saint-Just, archanděl revoluce, Biel Varen a Fouché, lyonský kat. To je večeře, která dělá domů čest. Ať je výbor veřejného blaha! Halo? Půjde to! Blaho a bratrství, občané. Blaho a bratrství, občanko. Představuji vám Ignáce, strýce Antoana Clauda. 15 let hněl na galejích tlustého kapeta. Občan udatný. Rozhodně. Blaho a bratrství, občané udatný. Já jsem Žakuj. Co to říká? Žakuj? Ano, opomněl E na konci, které si tam Antoine tak inteligentně přidal. Blaho a bratrství. Kdybych nevěděl, že Ignác je tvůj strýc, hned bych to uhodl. Proč vždyci nejsme vůbec podobní? Jako by ti z oka vypadlo, hlavně oči. A čelo, to je nízké čelo. Má velkou rodinnou podobu, to je nesporné. Sporné je to! A proč tak křičí? Tak křičeli na galejích. Pojďte si připít. Nepomůžu ti, Kutane. Pronesme přípitek na Robespierre a revoluci. A žije revoluce! A žije Robespierre! Jsi moc ostýchavý, občane udatný. Připít si na revoluci se ti nelíbí? Ať žije Robespierre. Právě včas. Na Robespierra, občane! Hurá! Není to církevní? Už dost, to je dobrý, jo? Marat navrhl představit ty dva ubohé mučedníky konventu. Složité. Vůbec ne. Zástupci lidu budou nadšeni. Když už jsme to řekli, je tu problém. Může Kolot, který zítra předsedá, decentně povolat na tribunu občana Kůje? Abychom nerozpoutali velký posměch. Já jsem Žakuj na Fripuj! Dobře, nemusíš tak křičet. Dožaduje se svého jména. Musíme vsadit na pravdu. Hlavně to ne, to je otázka zvučnosti. Poslanci si zapamatují Kůj a budou se smát. Nemůžeme ti říkat Kůj, je mi líto. Takže, jak se chceš jmenovat? Já jsem Žakuj! Je to omezený paličák. Najdeme to sami. Žažun, občan Žažun. A Kůju? Co si myslíte? Mlčte, já vím, jaké jméno má mít. Musí se jmenovat Žakár. Ignác Žakár, ale to není špatné. Žakár to je moje malý parchantě. Mně se to moc nelíbí. Žakár, kakál. Je to elegantnější než Žakujet. Měl by si to změnit. Žakujet jako bajonet. Přesně tak. Co maso? Je hotové, už ho nesu. Podrž. Díky. Maximilián, konečně. Blaho a bratrství. Blaho a bratrství, Maximiliáne. Rádi tě vidíme. Blaho a bratrství. Blaho a bratrství. Poslechli jsme tvou radu a začali jsme jíst. Dobře jste udělali. Žádné formality. Jsme v rodině. Zůstaňme prostí. A ti dva, kdo to je? Ignác Žakuje tu strýc.
a občan Udatný, oba nespravedlivě odsouzení na královské galeje. Báječná poličička. Z hrdosti ti je představím. Blaho a bratrství Bespierre. Robespierre. Blaho a bratrství. Na tvé zdraví, Robespierre, veliký vůdce. Pardon? Nejsem ničí veliký vůdce. Ten, co se ti podobá, to je tvůj strýc? Ano, ale vzdálený, velice vzdálený. Vzdálený? Je to bratr tvého otce? No právě, není to můj otec, takže je dost vzdálený. Máte informace o vzpouře ve vězení v Isuden? Nemáš Isuden na starosti, ty žakujete? Ano, ano, ano já. Ale právě v tu chvíli, kdy k tomu došlo, jsem konfiskoval zámek Molmiraj, rodiny poslance Malfeta. Vezmeme jim všechno, to je naštve aristokraty. Tak to dopadlo. Veliká ostuda. Bylo naléhavé konfiskovat zámek, když hrozila vzpoura? Bylo to kvůli ubytování karnotových oddílů táhnoucích ke hranici. To je krásná tradice, přijímat vojáky na hradě, to potvrzuji. Vraťme se k podstatnému. Jaký je počet uprchlíků? Jenom malá hrstka, malá hrstka. Řekli mi 45. Ano, ano, 45, to je správné číslo. Máš pravdu. Ale nechtěl jsem tě nudit příliš přesným účetnictvím. Nepočítal jsem ženy a starce. Proč? Ano, proč to schovývavé třídění? Já nevím. Vlastně ano, vím. Myslel jsem, že jsou méně útoční. Nezáleží na tom, jestli jsou to ženy a starci. Jsou to symboly. Samozřejmě. Nikdo nesmí zlehčovat autoritu republiky, když je v nebezpečí. Zlatá slova, Maximiliane. Říkali mi, že jich chytili 16. Na místě je popravili, ale dva vůdci unikli. Jak si na tom s vyšetřováním? Tak tedy budu s tebou mluvit upřímně. Zaskočil si mě. Máš popis těch dvou protirevolučních vůdců? Co, já? Ano, ne, to právě ne. Je to velice mlhavé, velice mlhavé. Protože oba dozorci se ještě neprobrali. Mám hlášení komisaře Verdiera a je přesné. Uvádí, že oba vůdci jsou cizinci. Jeden Španěl a jeden Angličan, velký obr a malý smradlavý vstekloun. Cizinci tím líp. Proč tím líp? Protože je lepší, že jsou to cizinci než Francouzi. Je smutné, když Francouzi zrazují. Mám 200 mužů, kteří pročesávají celý kraj, nemůžou uniknout. Tak co tady děláš? Ne? Dáváš si do nosu místo, abys popoháněl pátrání? Ale já jedu v noci zpátky. Varuji tě, máš na zatčení a jejich popravu 48 hodin, ani minutu navíc. Vypadáš jako, že máš horečku. Ano, ne, necítím se dobře, asi jsem cestou nastydl. Kde je kolínská voda, Charlotte? V koupelně. A, koupelna. Promiňte. Uvědomuješ si, jak mě nutíš riskovat? Máme ty dva vůdce u stolu. Uklidni se, ano. No tak, pojď hned jíst a chovej se statečně. Lolo, tahle večeře musí skončit bez nepříjemností. Protože upřímně, mám strach. Takže žádný podrazy, ano? Pospěš si. Jo. Výborně, seš hrdina, že skonfiskoval ten zámek. Teď je všechno naše. Je republiky, rozumíš tomu? Musíme si zámek nechat pro rodinu, budeme na tebe hrdí. Drž hubu, nebo nebudeme mít nic. Ani hlavu na krku, kruci. Tady si žakujete. Je to lepší? Ano. Maximilián, nedáš si sklenku bílého nebo červeného? Mléko. Sklenku mléka? To je ono. Lolo, máme mléko? Ne. Není to mléko? Stačí půlka sklenky. Nemáme ho, v domě ho nikdo nepije. Není mléko? To je šílený, není mléko? Není ani sklenka mléka pro Robespierra. To je podraz, jak může být dům bez mléka? Stačí, když půjdeš na ulici, jestli nejde nějaká kráva. To je ono, já půjdu dolů na ulici uprostřed noci, abych našel nějakou krávu. Takový nesmysl. Promiň, to je skandální, není to mléko. Nenechám tě bez mléka, to mléko ti seženu. Věř mi. No. Není mléko! Strýčku Ignáci, proč jsi vzal ty galejnický hadry? Mám větší pohodlí. Lepší mu to padne. Je to lidovější. Příště budeš mít víc času. Dnes to Danton přetáhl. Paroháč se svým pacholkem. Časy na proslovy jsou příliš krátké. Jo. Kandeš, vypadáš zmateně. Jo, pro mléko! No? Prin! Nutně potřebuju mléko! Nemám, udělala jsem moučník! V téhle barabizně už není mléko? No tak ho běž rychle sehnat! A kde teď seženu mlíko? No, k
Kráva tudy šla ráno a teď už kráva spí. Kráva teď spí, ta kráva teď spí a proč spí ta kráva? Nevěřím tomu. Ano, poslanče, chceš něco? Popřát svému bratrovi dobrou chuť. Přeju dobrou chuť. Díky, dobrý večer. Dobrý večer. Večeřil jsi malfete? Ne, ještě ne. Ještě něco, poslanče? Ne, dobrá, tak si pospěš. Asi na tebe čekají nahoře. Tak, dobrý večer. Jdu pozdě, musel jsem číst svou poslední báseň v klubu Jakobínu. Věnoval jsem ti ji, Maximiliáne, chceš ji slyšet? Je dlouhá? 10 slok. Přečti první, uděláme si představu. Stromu svobody, milovaný strome, staň se zástavou, než naše naděje odplavou. Od věků do věků kveteš, svou mohutnou korunou naše životy kryješ. Ale pro tebe už klobása není. Maximilián všechno snědl. A musím jíst pořád dál. Já papriku stejně špatně trávím. Byla dost ostrá. Nikdo tady nemá mléko v celé Paříži, už není mléko. U Robespierru schánějí mléko, trochu jim přinesu, abych byl hodný. Už není, všechno se vypilo. Jak vypilo? Koupil jsem mu ráno velkou bandasku. Po vévodově odchodu jsme si udělali čokoládu. Vévoda si madam koupil a my se zahrabeme v Utrechtu. Pozor, překračuješ meze. To je moje šampaňské. Můžu si kapku dát. Už víc než 10 minut je neúplatný na onom místě. Začíná to být zneklidňující. To ta klobása. Tobě říkají kolot? Ano, proč? To je hrůza. Ta klobása mi nesedla. To mě mrzí, Maximiliáne. Je to tady zamořené tabákem. Kdybych nebyl u své sestry, myslel bych, že mě chtěli otrávit. Jistě. Hotovo. Charlotte, řekni Maximiliánovi o svém plánu představit oba galejníky konventu. Ano, je to Maratův nápad představit strýčka Ignáce jako oběť monarchie. Fouché si myslí, že je to dobrý nápad. Nemyslím si nic, nemám názor. Jsou schopni se před shromážděním vyjádřit? Zeptej se jich. Nemáte strach vystoupit na tribunu, občané? Není to snadné, posluchačstvo? Já strach neznám, velký veliteli. Dokážeme jim to pěkně vyložit a vrazit jim pár facek. A nakopem je do koulí, jako hofmistra z limuzén, až jednoho krásného rána chcípnem, až je pověsíme. Hurá, není to církevní! Charlotte, můžete nás nechat něco projednat? Pojďte se mnou, pánové. Nabídnu vám dezert. No jo, dezerty, to je dobrý. Hurá Vespierovi! Jste nezodpovědní. Nechápu ani slovo z toho, co říkají. A když nerozumím slovu, nejsou myšlenky. Klidně se podělte o tenhle a o tenhle. Zatímco vedle vážně diskutují. Vždyť jsou to analfabeti. Nenávidím demagogii. Konvent by nám okamžitě vyčetl, že jsme ochotně využili 2 postižené na hlavu. Jsi velmi stručný. Robespierre je nebezpečný jako had, nakonec nás odhalí a dá nám setnout hlavu. To ne! Nemůžeme odejít, zítra nám přece budou tleskat poslanci. Stačí, Darebo, budeš poslouchat, nebo tě vykuchám. Jsme lidé rozumu a ctnosti. Odmítám vyvolávat soucit 2 ubohými pomatenci, pošli je na venkov, Charlotte. Můžu se vzpamatovat, klepal jsem na 10 dveří, v celé čtvrti už není mléko. Musíme počkat do zítřka, protože kráva teď spí. Kašlu na mléko, mám křeče, jdu domů. Já taky. Mám tě doprovodit, senžiste. Nemusíš, takže zítra. Barnaby! Domů jsem utáhaný. Odvezeš nás k boží matce nebo si mrtvý. Křič, nebo ti provrtám panděro. Už ti nikdy nedám dárek. Proč to říkáš? Protože jsem našel ten želvovinový hřeben, který jsem ti dal k narozeninám plavat v latríně. Polámaný. Promiň, Lolo, viděl jsem Ignáce a jeho komplice mizet na rohu ulice. Nevíš, kam odešli? O tom nic nevím. Měli čekat v kuchyni a zdrhli. Výborně. Mám jen 48 hodin na to, abych je zabásnul. Měla se líp hlídat. Chceš mou smrt, ty jedna bláznivá? Co je tohle za tón? Au! Co? Zapomněl jsem si aktovku, mám v ní projev. Jste v pořádku? Ano, jak jinak, jsme. Ano, myslel jsem, že slyším hádku. Ne, to ne. Ne, vůbec ne.
Ach, Charlotte, v budoucnosti už se nezabývej politikou, bude to lepší. Ano, přesně, to je mužská záležitost. To jsem neřekl, Jacquouette, žena je rovna muži a musí se účastnit života. Nebuď na mou sestru protivný. Promiň, s tím útěkem už nevím, kde mi hlava stojí. Tak, aby si v budoucnu nestratil. Co? Svou hlavu? Ano, ale jistě. Ty jsi to udala. Strýce Ignáce a jeho kamaráda dám popravit gilotinou. Zítra ráno dám jejich popis národní kartě. Robespierre už jde. Jak ti chutnala moje klobása? Je to hnusný, sežral jsem krysou. To je ale náfuka. Na dno studně, Kolote! Od koho jdeš? Od Kolota. Boží matka vás poslouchá. Matko, úpěnlivě vás prosím. Zmlkni. Cítím zde lidi, kteří mě přicházejí navštívit z veliké dálky. Z hlubiny. Ty veliký tam. Přistup blíž. Obklopuje tě zlověstné kolo. A tvého druha také. Odkud přicházíte? Z dávných časů, kde vládne Bůh jako pán. Zůstaneš-li zde, budeš se zalikat až do skonání. Jsi Godfrua Udatný, veliký válečník po boku Ludvíka VI. Kapetovce. Žádá tvou pomoc. Dobře mě poslouchej, Udatný. Jsem Nora. Dcera kouzelníka Eusebia. Ludvík VI. Zatroubil do zbraně proti germánskému králi. Monmirai, jestli nebudeš po mém boku do posledních mrazíků, budou tvoje pozemky zkonfiskovány a tány. Kraulovi jedno okem. Kostě, to je král, pane, to jsou čáry, to jsou čáry. Jak se odsud vrátí? Jdi do Isudén na náměstí Bilin. Najdeš tam stánek občana Euseba. Je to můj potomek Udatný. A připraví ti kouzelný lektvar. Pospěš si, neboť tvé tělo se tuto chvíli strašlivě mění. A dokonce trouchnivý, jakož i tělo tvého druha. Zůstaň tady. Dojdu pro zbraně a jídlo na cestu. Vrátíme se do času auťáků? Uvěřuj mi, Daribo. Ale časy auťáků byly nejpříjemnější. Tvůj názor. Jdi zpátky a hlídej koně. To není můj názor, to je pravda. Jistě, občane, Jacquouette Lafrikuji. Nehýbej se. Nenechám tě vykrást, spíš. Bodla tě vosa? Robespierre ti utne hlavu. Ten den je blízko. Tak mě dobře poslouchej, synovče, protože já znám tvou budoucnost. Mluvili o mně při večeři. Robespierre tě nemá rád. A pokořili tě, když tě odmítli vzít ke stolu. To je pravda. Montmirailovi se večeře neodmítá. Tak poslouchej. Tvůj čas je spočten. Ožeň se s tou kráskou a udělej jí potomka, i když neunikneš hrdelnímu trestu. Tvoje dítě tě přežije a naše jméno zůstane. Naše jméno? Jaké jméno? Jsem Godfrua Udatný, první hrabě de Montmirail, díky milosti Ludvíka VI. Jsi můj potomek. A jsem velmi dojatý, že jsem tě potkal. Zjiď se mou rado, obtěžkej svou krásku, já se vracím do svých časů. Je! Zastavte! Předsedu Makukarda, seržante! Nechte ho jít! Hralo skupová! Ale to není pravda, to není... Je! Jménem republiky všechno prohledat! Někdo je asi varoval. Nic neskazíš, když počkáš na Malféta. Zastavte! Papíry! Pověření. Velvyslanec Spojených provincií Holandska.
jsme na ulici Bilin! Za mnou! Pane, váš frňák je celý červený a houpe se a jste vrazčité jako babizna. No a ty máš zase krk jako bejk, proto musíme hned zmizet. Ne, nikam nejdu, jsem nedůvěřivej. Čemu nedůvěřuješ? Mně? Mám strach, že zase spolknu ten lektvar. Pojď se podívat, osle. Koukni, jak jsi na tom mizerně. Umřeš v krutých bolestech. To je hrůza. Musím se pomoct. Vemte mě sebou. Návrděre, ber 10 kapek po jídle. Bolesti v krku za 3 dny zmizí. A já rozpouštěj to ve vodě. Ne ve víně. Pomoc! Pomoc! Všechno je opuchlé, já umřu. Promiň, mám dojem, že mě ti občané potřebují. Zaplatíš později. Stráž, ke mně! Nečekal jsem vás tak brzy. Lektvar! Vidím, že to spěchá, pojďte tu. Lektvar! Ke mně, vojáci! Dělejte, našel jsem ty uprchlíky! Dělejte! Jdeme, rychle! Rychle, dusím se! Jsem jako žába. Lektvar je připravený, ale musím tam přidat smíjet. Navzí chlapačku, spěchá to a chcípnu rychle. Nemohu se dočkat, až se vrátím do svých časů. Zhotovil jsem lektvar a vrátíte se. To je moje poslání. Pane, vrátíme se do času autáků. Jestli ne, umřu tady. Rozhodně, důvěřuj mi. Přísahaj, rytíři Gottfrua. Přísahaj. Přísahaj. Pospěš si, kouzelníku, soldate z kauze! Rychle! Píte! Píte! Verborus! Echera! Echer Invictus Ucere! Echer Invictus Ucere! Konečně dýchám. Ale ano, jsme ve svých časech, Žakuji. Povedlo se to. Zase máš svou statnou postavu. Postavu? Jsme v době rytířů, Derebo. Ale jsem poslech ty tvoje vrtochy. Čeká na nás moje hradní věž. To je velká lež. Vy jste křivopřísežní, jste zatracený. Zatracený peklu! Přísaha nevolníkovi neplatí, nejsi žádný šlechtic. No tak, jdi si svou cestou, Darebo. To je velká hamba. To je velká hamba, jo. Občané! Občané, kde jste? Loudáš se, Darebo. Kašlu na vás, Dareba jste totiž vy! Moje hradní věž, kterého vazala je ten prapor? Ludvík mi zkonfiskoval hrad. Dobře udělal, dobrý trest! Autáky! Autáky! To je... Těsně fajn, kouzelník to zase pěkně podělal, vrátili jsme se do času autáků, to je cool, tancujeme gigu, to je fajn, autáky. Ticho, to je nepřátelská soldateska, mluví germánsky, asi dobili mou hradní věž. Germáni, moje parchantě je vězněný germány, Žakár je vězněný germány. Tady jste, raději jsem šel za vámi. Ty jeden impotente, zradil si nás. Vrátili jsme se do času autáků, sakra. Zas najdeme paní Žinetu. Najdeme úkryt v mé hladomorně. Jdeme. Promiňte, plukovníku, ale co se tady děje?
Vaši vojáci právě stěhují můj pokoj. Je mi líto, herr Jacquard, ale z Tunisu. Sem jede Rommel na inspekci Atlantického valu. Je to pro vás čest, že se tady zastaví. Jistě velká, ale já mám bydlet se služebnictvem ve stájích. Už nevím, kam jít bydlet. Edmund, prosím, ano. To potřebujete celý zámek? Je to generál s doprovodem. Omluvte mě, prosím. Nechápu, plukovníku Vurci, jsem stoupenec Evropy, kterou budujete ve spolupráci s Peténem a skonfiskujete mi zámek, jako bych byl nepřítel. Měli byste se naučit oddělovat zrno od plev. My umíme naprosto skvěle oddělovat zuby od plen. Ne, je to zrno. A ne zuby. A jsou to plevy. Vás? Nic. Edmund. Můžete požádat svého syna, Jacques Henryho, aby zastavil tu americkou hudbu. My máme raději klasickou hudbu. Mozarta, Bach, Beethoven. Máme opravdu veliký výběr německé hudby. Samozřejmě, pane, hned jsem zpátky. Tam je štvete truba. Dost s tím gramofonem. Už se ani neslyšíme s plukovníkem Vurcem. Chceš, aby nás za poslech té hudby postříleli? Tati, to je jazz. Nemůžeme tancovat. Kolaborant. Co jsi to řekl? Nic, jen laborant. Správně. Čtěte si. Dobudu zpátky svůj hrad. Moje brnění. Haló? Žakuji, vem zbraň a pojď za mnou. Jistě, není nic jednoduššího. Pardon! Was ist los? Halt! Pardon, pane, spadlo to! Halt! Nehýbat se! Jsem nevinen! Odchod! Jistě, pane! Tlustá ropucho, kvůli tobě zatkli kouzelníka. Dostal si nás do průšvihu. Uvízli jsme v chodbách času. Aspoň už nám nepřipraví ten proklatý elektron. Víte! Uctivý ty jeden ďarebo! Padej! Nehýbejte se, nebo střelím! Blaho a bratrství, občané! Trocky nahoru! Kapitáne François, špehovali nás tihle dva chlapíci! Co s nima? Co tu chcete? To je Gonzak, pane, Gonzak! Zbabělec! To není zbabělec. To je přece jeho potomek. Pojď do mé náruče. Ani se nehni! Znám tě, seš Momiraj! Pokračuješ v linii! Znáš Monmirajovi? Co pak se nepodobám prvnímu hraběti? Nejsou snad tyhle erby tvoje? To je divný. Podobáš se obrazu. Hroznému. Odkud máte tu maškarádu? Ze zámku. Prolezli jsme chodbou, abychom unikli Germánům. Vzhůru na Germány! Znáte vchod do podzemí? Rozhodně. Dal jsem ho vykopat. Soupraštěný kapitáne. Oddělat? To určitě ne. Tu tajnou chodbu hledáme už 3 týdny. Musíme zdrhat! Stupčáci nás objevili! Naložte je! Kdo jsou ti lidé? Ten velký se podobá mému předkovi. Ale taky se mluví o Rumunech, kteří se pokoušejí inkognito proniknout do odboje. Jestli jsou to Rumuni, jsou moc nápadní. Takhle oblečení nikam nedojde. Zjistíme, kdo jsou. Vyslechnu je nemilosrdně, to mi teda věř. No, ale aby byl schopný dovést nás do podzemí. Teď ne, kapitáne. Nikdy není teď. O, to je radost, svíst se zase v autáku. Tahle kára má moc pěkný zvuk, je moderní. Dali jsme ji na kontrolu do Renaulta. Šlape jako hodin. Na člověče. Dobrý doutník. Černý trh? To se neodmítá, 2 roky jsem to neviděl. Cigar, can I have one? Okay. Okay. Přestaň řvát, seš cvok nebo co? Cvok, okej, to je cvok, okej, to je cvok, jo! Nechte huby tam vzadu. Okej!
přestaňte se tak mačkat, Andry. Dusím se. Není vám tu dobře, má drahá? Ne, v tomto kočáře není dost místa. Chcete, abych si vylezl ke kočímu, má drahá? To by bylo báječné, vévodo, aniž bych vám poručila. Bože, to je strašné počasí. Tlačil se na mě, tlusťoch jeden. To je nesnesitelné. Je, hni se! V českém znění Jaromír Meduna, Pavel Soukup, Dana Černá, Kateřina Petrová, Vladislav Beneš, Michal Holán, Simona Postlerová, Ivo Hrbáč, Marcel Vašinka, Ladislav Cigánek, Antonie Talacková, Igor Bareš, Hana Ševčíková, Zdeněk Mahdel, Radana Hermanová, Zdeněk Podhůrský, Antonín Navrátil, Irena Hrubá, Jakub Sajc, Jaroslav Horák, Adéla Kubačáková, Zbyšek Horák, Viktor Dvořák, Klára Jandová, Pavlína Kostková-Dichertová, Pavel Šrom, Rudolf Kubík, Bohdan Tůma, Tobias Smejkal, Apolena Mudrová, Oto Rošecký, Petr Jakub a další. Sám sebe Marek Vašut. Překlad Jana Nikolovová. Zvuk Tomáš Suk, Petr Kučera. Produkce Miroslav Vytvar. Vedoucí výrobního štábu Zdeněk Mahdal. Odborný poradce Petr Wagner. Asistent režie Jakub Švejnar. Dialogy a režie Jiří Balcárek. České znění ve studiu ProTime vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petrářka.